Na základě kontroly městské policie a pracovníků povodí Ohře 25. února bylo zjištěno, že došlo k rozlámání ledové celiny a k vzestupu hladiny na řece Ohři. Led zůstává na jezu a vybřežil k opěrné zdi na pravém břehu řeky. Z důvodu možného vybřežení Ohře i na dalších místech žádáme občany, aby do odvolání nevyužívali cesty v celém úseku podél řeky Ohře v zámeckém parku, zejména pak od lázní k jezu. Situace bude pracovníky povodí Ohře nadále sledována a v případě pominutí nebezpečí vás budeme informovat. Thank you.